Takže dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dneska tady máme opět Resident Evil. Mám z toho hruzu, ale na druhou stranu je to jediná hororovka, co teďka tady mám. Běžím, pane. Ne. Tady byl ten krokot. Sejvík. Náboje? To není dobrý. To není vůbec dobrý. Oni mi kombinují náboje. Kombinovat? Směs bylin. Co to dělá? OK. Bylo mi to k hovnu? Jistě. Ne, já tam nepůjdu, ne, to mě ani nehne, Jak hloupej nápad to musí být, aby si šel sem. Jak hloupej. Chceš se mě zbavit? Ty malá mrcho. Nějak jsem se snížila dolů, hele. No nebylo to. Doslova jsi mě tady dala ty svině. Co musím načkat? Já mám pocit, že se nesměl ani jednou zaseknout. A že se mu musím vyhýbat. Jo, takhle. Piči. Ty jsi straná svině. Piči. Děvka. Tohle jsem to těší. A on se probudí nebo vygeneruje, protože jsou nakažený tou... Počkej, třeba tu jsou luty. Hele. Tam nemůžu? Nemůžu, nevadí. Bum. Ty vole, já fakt nevím. To bylo děsivý ten krokouš. Ale myslím si, že to bylo předtím ještě těžší. Nebo je to těžší. Co když jí ustřelím hlavu? Nemůžu, kurva, do píči. Ale musíte přiznat. Jo, tak takhle. Takže to je něco jako... Dobrý den, nechcete jeden virus zdarma? Když si objednáte jeden virus teď, tak dostanete jeden zdarma. Koukám, že na to mám 4 hodiny, takže... Nožičky. Tady nic. Hodil by se sejvíček, kámo. A moje pistole, a moje prach, vole, všechno možný by se mi hodilo. Nedá se otevřít nic, nic. Co to je? Nádrž na vodu. Trapný. Je tu něco? No nic.
5. jsem to hrála naposled. Mhm. Já taky ne. Jasně, šéfe. Oh! Pardon. Slyším hovno. Kozy. Ráj pro Rezona. Počkej. Tak hele, holka, co máš v inventáři? Ty píčo. Proč? Leone, nechceš mi dát nějaký náboje, nebo tady zůstaneš ležet jako debil? Tady je něco. Sejbík. Automatický. Žebřík. Jo, to je. Tak konečně mi to ukázali, jak se to dělá. To je hustá zbraň, kámo. A k čemu to bylo? Asi abych zapojila výtah, ne? Nebo něco takového. Zajímavý. To je fakt zajímavý, jako. Můžu nahoru? Nie. A tady další kabel. Tu kabel! Ti to namířím na hlavu, Leone. To je zajímavý. No to bude potom těžší, jako lidi, to není jenom tohle, ale moje přemýšlení trochu bolí. Aha. Piu. Nic neřekneš? Přehodíme tě na zbraň, vole. Nechci tady riskovat. Bejt, štětko. Jenom se ještě mrknu na tvoje přednosti, kámo. Fuj. Horší jsou mravence. Nedosáhnu.
Mhm. Do piče. Tak holka, ukaž, jaký máš míření. No má rozhodně lepší než on. Týden 1. Víš, minulý týden jsem podal žádost o rozhodnutí jinde náramek. Nejdříve potřebujeme jeden, abych získal přístup do určitých oblastí hlavního zařízení. Jinými slovy, moje posádka je právě, že nemůže dostat do prostřednictvím míst, co bych mohl udělat svoji práci, nechci nikoho slyšet, aby nás obviňovali, že jsme se polevili. OK, that's it. Já jsem tě potřeboval zabít, já potřebuji klid. A co teď? O, výborně. Náboje. Mohli bychom se přebít trošku. 9. Paráda. Oh shit. Pardon. Ale po nás pan X nepůjde. A máme dost zbraní. Ty vole, ty jsi vypasanec. Já už se nedivím, že chceš tuhle ženskou. Jí ty míření do té hlavy jde líp než mě, ty vole. Popravdě. 4. Hledej. Nejsou tu náboje? OK, that's it, drž piču. Ještě tady není něco? Piči. Piči, kurva. On zase oživnul kokot. To vypadá jak skenerovalo ve skladu, ty vole, většinou. Oh shit! Piči, ty debile. Tady se to nikam nevede, tady to nikam nevede, kam mám jít do piče? Vrátím se zpátky. Tady. Jsou blbý, vole. Oh shit. Pane bože, proč? Výborně, další. Kombinovat. Pičo, ta piča získává víc nábojů než já. A smoke. Tak pojďte. Běžte na jednu stranu. Tak a já se vás oběhnu. Já na vás nebudu plýtvat nábojema. Co když je budu potřebovat? To už znamená, že se ty dveře otevřely, ne? Pojď ty prostitutko. Myslím si, že to bylo tudy. Můžeme jet. Super. Tak, to bychom měli, zbavili jsme. Jak originální.
tam je. OK. Zkusíme ty dveře, jestli fungujou. Fungujou. Dobré. Oh shit. Proč po mně jde pan? Ty pičo, co teď? Piči, kurva, děvko. Dvojka. Tebe se zrovna zastřílím, protože ty seš takovej čurák a mě nebaví, vole, před tebou utíká, tak tě střelím. Oh shit. Ty pičo. Já dostala na prdel. A nemám léčiva. Lehni! Asi budem zdrhat. Nefunguje to? Piči, kurva. Výborně. Co teď, kurva? Co mám dělat do piče? No konečně, rychle. Naboje. Kombinovat. Výborně. Tady se to dá obíhat krásně, jenom... Tak běž, pojď. Budeme tady běhat ze strany na stranu. Třeba bych léčiva, ale... Já tě se odstraním, kámo, mě sereš. A piče, vole. Oset! Piči, kurva. Má ránu jak prdel. Teď nejsem na tom vůbec dobře. Piči. Nervózňuješ mě. OK, zrhej. Tak zdechni, kurva! Ty jedna zasraná píčo. Dobré. Piči, ale už. Piči, kurva, nemám přebyto. Do píče, vole, dejte mi svátek. Pojďte z Rudo. Piči, já jsem debil. Já jsem takový debil, proč jsem si to dávala na normál. Když to hraju poprvé, kurva. Piči, kurva, ty debile. Víš co, já na to nemám. Zkusíme toto. Tam ne! Tam ne! Tam určitě ne, kámo! Kde to je až? Pičované. Mě jebne. To bude vůbec tak tato strana, kterou budu muset přehodit. Ne, debile, to není ono.
Proč nemůžu jít dolů? Dobrý, já aspoň budu mít hápka. Kámo, to je těžký. To je tesky, kámo. Tam píči. Já jsem pořád na tom nahovnu. Vítejte zpátky, kde jsme zůstali. Píči, ale já každou trefím vedle. Dobré. Tak, výborně. Teď mám chvilku čas, teď musím přemýšlet. Pojď. Můžu už jít? Nice. Sejvík by to chtěl. Výborně, sejvík! No, výborně, kámo, konečně. Další sejvík? Ne, to je papír. Ahoj, papíre. Další týden. S novým náramkem, který právě dorazil, můžeme konečně začít průzkum oblasti demolice. Co se týče zprávy jiného dne, ohledně spalování spalovny. Spalovny. Vlastně to nic není. Možná jen velký kus zbývajících odpadů. Půjdu se podívat osobně a dokončím stavbu. OK. Nic jiného tady není. Pardon. Výtah? Takže ten náramek tady někde bude. Ne, to je tenhle, hele. Nějak nečekaný. No jo, Anet. Už mě zase sereš. Díky. Jdeme si to. Co mám dělat? Je to tady trochu těžší, než se zdá, vole. Je to hodně těžký, já fakt nevím. No nějak se to musím naučit. Dobré, ale mohlo by to přidat čas třeba. To piči, mě to tak utíká, kámo. Tady nic. Odkud, tudy. No to stejně nějak nestihnu, si myslím. Počkej, tudy ne. Tudy. Páno, já to nestihnu. Ale poslední sekundy, kámo. Já to jdu uložit, kámo, radši. Ale nějak nepanikařím, to je divné pro mě. Drž píču. Nebo z něj jsem hezčí, mám prdel. A velký kozy. Ach jo. Jsem hvězda. Čau. Jsme se dlouho neviděli. Co mám dělat?
Oh. Leone?